Takže ahoj. Dneska 7. ledna roku 26 je zhruba 1 hodina odpoledne. Jsou tady u spáleného mlýna v přírodním parku Bobrava a je tady takový starý kamenný most, o kterým jsem zrovna nedávno četl, že je opravený. Takže se můžete podívat, jak to tady vypadá. Já jsem tady kdysi byl, já nevím, 5 let zpátky, jsem ho točil, ten původní most. Ty kameny v té vnitřní části té mostovky už byly částečně vypadaný, no prostě vypadalo to, že může každou chvíli spadnout ten most. No ale myslím si, že je velice pěkně opravený. Je teda proti původnímu, je tady na něm to dřevěný zábradlí, ale to si myslím, že vůbec ničemu nevadí. A jsem rád, že tenhle ten most vidím opravený v takovém stavu, tak jak je, že snad bude zachovaný ještě pro ty další generace. On o kousek dál je ještě jeden most v původním stavu, tak třeba se dočkáme toho, že bude spravený a i tenhle ten. Takže kdo má dneska zájem, může jít se mnou. Já se budu vracet do Radostic, co je zhruba 4 kilometry. Mám tam auto. Bral jsem to jako takovou první letošní vycházku. Zdravotní. Počasí je celkem z mýho pohledu velice pěkný. Takže jsem rád, že jsem se dostal ven. Teď dokonce začalo krásně svítit místama sluníčko. Když se páte nahoru, tak obloha tak špatně nevypadá. Jo. No a pomalu půjdu k tomu autu. Ten hlavní cíl, ten most jsem viděl, došel jsem k němu. Velice se mně líbí, jak je to spravený. Co víc mám vykládat, no. Je to paráda. A doufám, že letos uskutečním nějaký ty zas pěkný výlety, se kterými budu spokojený, nejen já, ale i vy, jako my diváci. Takže můžete jít a můžete se dívat se mnou. No prostě paráda. Jsou teda lehce nachsypanej, ale zase jsem si říkal, tím, že budu jenom sedět doma, stejně nic nevylepším. Takže jsem se předávkoval Cčkem. No, uvidím, co a jak dál. Ale zase jsou tady, je dneska středa, je tady nádherný klid. Potkal jsem akorát jednu paní, tady byla venku s koněm, měla ho na lanži. Kůň se pomalu popásal, zkoušela s ním cvičit nějaké věci jako poslušnost. Jinak říkám, ve chvíli, když jsem opustil ty Radostice, nechal tam to svý auto, tak kromě téhleté paní s koněm jsem nepotkal ani nohu. A vůbec mě to nemrzí. Byl jsem teda překvapený, tady kousek dál k těm Radosticím směrem, tak vlastně jak se ten potok nebo říčka, nebo co to dneska je tady v těch místech, tak jak je to tam místama rozvodněný, jaký obrovský plochy ta voda zaplavuje, kolik je tam různě popadaných kmenů a podobně. Jo.
Říkám, v téhleté části jsem nebyl, já jsem kdysi k tomu mostu šel z druhé strany, takže toto je pro mě úplně nová trasa, ale jsem rád, že jsem šel. Jak vidíte, sníh je slezlej z těch polí. Ono asi fakt tady napadlo velice málo. Chtělo by to, aby ještě nějaké připadl, protože vlastně mrazy jsou celkem dost velký. Včera, když jsem ráno jel z práce, tak bylo 11 stupňů v 6 hodin ráno. No a dneska, když jsem odjížděl od nás od Lmečku, tak mě teploměr ukazoval 8,5 stupně. Minus samozřejmě, jo, takže když by napadl sníh, bylo by to pěkný. No. Když jsem byl s našou Dankou se projít ráno, šli jsme tam na jedno pole, že zamrzlý je co ostatečně, dá se tam chodit. No ale sněhu úplně po skrovnu, to už je fakt jenom poprašek. Něco málo odtálo. Ale je to takový hezčí prostě, když ten sníh tady je, no. No, tady momentálně není. No, vidíte, jak to vypadá. Ale říkám, jsem rád, že jsem venku a že se můžu projít. Tak, tady vidíte, jak to koryto té Obravy je klikatý, zarostlý. Teď samozřejmě je to zamrzlý pod ledem. Jsou místa, kde vidět je tekoucí voda. Teď zrovna k jednomu takovému místu jdu. No, tady kousek je vidět tekoucí vody. No. Chvílama je vidět ta voda, chvílama je to zamrzlý. Škoda, že vedle té vody nejde moc jít. Tam určitě bych nešel vedle té vody. Tak je to zarostlý a popadaný ty kmeny a všechno. Ale že by tam místa našlo udělat pěkný možná, ne možná, určitě pěkný fotky. No, bohužel ano. Tamhle vidím nějakou boudu, jestli tam mají nějací trampy nebo něco, ale je to dost špatně vidět. Kdyby tam neměli kus toho modrého igelitu, tak bych si toho asi ani nevšiml. Jinak, když se teda fakt podíváte, tak to je prostě, je to zarostlý, stromy popadaný, je to fakt divočina. A snad druhou stranu je to přírodní park, že ano, tak jasný, že to tady nebude všechno vykácený a zasekaný sekačkou na trávu.
Tady kousek je vidět, jak teče voda. No. Tady je vidět cedule Bobr evropský. No. Jestli tady žije nebo ne, nevím. Ale jako ohryzaný stromy jsem tady celkem neviděl. Vlastně neviděl jsem, že bych si přímo některýho všiml, že je ohryzaný a spadený, to ne. Nebo aspoň ohryzaný, jo, takže myslím si, kdyby tady žili ti bobři, takže by to asi bylo vidět a no nevím, no. Nic jsem neviděl ohryzanýho. Viděl jsem třeba na Jihlavce vlastně u Ivančic, jak je to ohryzaný. Viděl jsem to na Oslavce u velkých, nebo pod Velkým Mezeříčím, ale říkám, tady jsem teďka nic ohryzaného nezahlídl. Tak teď se můžete dívat se mnou. Teď jsem teda uviděl práci bobrů. Teď je krásně vidět. A tady mě píše navigace, že jsou vlastně někde u toho brášky toho spraveného mostu. Ale tady je to popadaný. Jak jsou popadaný stromy, tak je to tady vlastně všechno úplně rozlitý. Místama zamrzlý. A já samozřejmě nechci nikde padnout do vody, jo? Což si myslím, že je celkem logický. Takže blíž k tomu bráškovi toho spraveného mostu nepůjdu. Jak vidíte, tady skutečně teda bobři účinkovali. Křivdil jsem jim. Takže já se vracím zpátky na cestu. No, píše mě to, že jsem navigace mě hlásí, že jsem dorazil do cíle, ale tady je to zaplavený. Musím opatrně odtuď. Samozřejmě do vody zahučet nikde nechci. Jo. Tady vidíte, jak to vypadá. Jo, takže vrátím se na relativně pevnou zem. Pak cestou je ještě jedno takový zaplavený území. No, tady půjdu opatrně, tady snad to bylo mělký a je to zamrzlý, že se snad nepropadnu. Musím si dávat bacha, kam šlapu. Takže doufám, že to projdu ze ctí a že se nezmáchám, protože to by bylo tak všechno, co by mě scházelo ke štěstí. Tady je to snad promazlý až na zem. No. Takže chtěl jsem dojít k tomu druhému mostu, ale viděli jste, že jak si příroda byla proti mně a já se opravdu zmáchat nepotřebuju. To ne teda. Takže bobři tady jsou a fungují, jak je vidět. No, tady bych ještě mohl potkat nějakýho divočáka, protože tady je rozházená řepa na polích. A to by bylo tak úplně všechno, co by mě scházelo ke štěstí teda. I když nevím, je tady i nějaký obilí. Nevím, co tím klemijou. Takže teď zase vypínám kameru. Když jsem odešel od toho mostu,
zatopenýho v té oblasti, kde řádili ti bobři, tak jsem kousek dál potkal dva pány, jsem se jich ptal a oni říkali, že v podstatě je to zaplavený ten most. Jo, takže bohužel, no, bobři fungovali, měl to být brácha nebo bratranec tam toho druhýho. No, tady je to hodně blbý, nevím, kudma půjdu, protože bych se nerad propadl do vody. Tady mě to může klouzat úplně. Dobrý, přešel jsem. A je to blbý, no, ono to klouže tady. Kdo by to řekl, že jo, led, že to klouže. Pojďte se, jak tady je to taky zaplavený. Všechno. Takže já už to mám zhruba kilometr k autu. Tady už relativně není co točit, o čem vykládat. Takže přírodní park Bobrava se ukázal v té své celé zatopené kráse. Jo, protože jinak to říct nejde. Jo. Co víc, ale zas beru to tak, že jsem se fakt prošel. Jo. Já si myslím, že za sebou budu mít, když to dojdu, takových 9 kilometrů, možná 10. A ono je to 1 kilometr, 7 kilometr tam. A tím celkem vůbec nezáleží. Důležitý je, že jsem byl venku. Byl tady klid. Ještě jsem potkal cestou, jak jsem šel, to jsem měl vypnutou kameru. Tak jedna paní tady jela na kole a jeden pán byl běžec. No tak jako, ale fakt jako božský klid tady. Což jsou věci, které já velice kvituju s takovým nějakým povděkem. Takže ještě chvíli tady kousek natočím. Co z toho zestříhám, nezestříhám, se uvidí. Ale každopádně vám přeju, abyste se měli pěkně a u nějakého dalšího videa. Ahoj, dědek.